V vesnici Hadzabe se narodilo štěně. Ještě předtím, než otevře oči, je jeho osud již spečetěn. Nebude to domácí mazlíček. Nebude mít obojek ani pohodlný domov. Za několik měsíců se tento pes bude muset podívat do očí hladovému Levhartovi a neutéct. Bude muset štěkat proti 200kilovému lvímu samci a udržet svou pozici. Takhle je to už více než 50 000 let. Takto vychovávají své psy poslední lovci-sběrači v Africe. Pokud jste vášnivými milovníky divokých zvířat a skutečných dokumentů, neodcházejte z tohoto videa. Sledujte až do konce, přihlaste se nyní k odběru kanálu a napište do komentářů, odkud se díváte. Tanzanie je domovem mnoha národů, ale žádný není jako Hadzabe. Tento kmen o přibližně 1200 lidech žije v blízkosti jezera Eyasi, v oblasti, kde se savana setkává s akáciovými lesy a skalnatý terén vytváří hluboká údolí. Neobdělávají půdu, nechovají dobytek, nepostavili města ani nevyvinuli systémy písma. A přesto přežili vše, co proti nim historie postavila. Kolem nich vznikala a zanikala impéria. Kolonizátoři dorazili s palnými zbraněmi. Moderní svět postoupil se silnicemi a technologií. Hadzabe pokračovali v lovu stejným způsobem, jakým to dělali jejich předkové, když po Africe kráčeli první lidé. Zamyslete se nad jejich situací. Probudíte se před východem slunce. Neexistuje žádná lednička s čekajícím jídlem. Na rohu není žádný obchod. Pokud dnes nebudete lovit, nebudete jíst. Je to tak jednoduché. A africká savana chyby neodpouští. Divoké prase vám může kli rozpárat břicho. Had vám může otrávit krev během několika sekund. Levhart může zaútočit bez varování z koruny stromu. Právě v tomto prostředí musí Hadzabe najít proteiny, aby nasytili své rodiny. A proto si vytvořili spojenectví, které popírá běžnou logiku o vztahu mezi lidmi a psy. Území obývané Hadzabe pokrývá přibližně 4000 km². Pro představu to odpovídá více než dvojnásobku rozlohy města São Paulo. V této rozlehlosti savany, skal a suchých lesů se kmen dělí do malých skupin po 20 až 30 lidech, kteří se neustále pohybují podle dostupnosti zvěře a vody. Každá skupina chová 5 až 8 dospělých psů vycvičených k lovu, kromě štěňat v různých fázích vývoje. Kapitola 1. Zrození čtyřnohech bojovníka. Psi Hadzabe nepatří k žádnému plemeni uznávanému mezinárodními kynologickými asociacemi. Jsou to středně velká zvířata, obvykle vážící mezi 15 a 25 kilogramy, s krátkou srstí, která se pohybuje od žluté po tmavě hnědou. Jejich uši jsou vztyčené, vždy ve střehu. Jejich těla jsou hubená, pro západní oči zvyklé na dobře živené psy téměř kostnatá. Ale tento vzhled klame. Pod tou napnutou kůží existuje husté svalstvo, vybudované generacemi neúprosného přírodního výběru. Geneticky tito živočichové pocházejí ze starých afrických linií, které nebyly nikdy kříženy s evropskými nebo asijskými plemeny. Nedávné studie psí DNA zjistily, že psi Hadzabe si zachovávají genetické charakteristiky, které zmizely prakticky u všech ostatních psích populací na světě. Jsou to živé fosilie, zástupci doby, kdy se vztah mezi lidmi a psy teprve začínal formovat. Když féna z kmene porodí, štěňata okamžitě čelí svému prvnímu testu přežití. Neexistuje žádný inkubátor, neexistuje žádný veterinář v pohotovosti. Matka se stará o vrch na zemi v savaně, vystavená dennímu horku, které může přesáhnout 40 stupňů, a nočnímu chladu, který často klesá pod 10 stupňů. Z průměrně 6 nebo 7 narozených štěňat se dospělosti dožijí pouze 3 nebo 4. Ti nejslabší prostě neodolají. Modernímu cítění se to zdá kruté, ale Hadzabe rozumí něčemu zásadnímu. Pes, který nepřežije první měsíce, by nikdy nepřežil setkání s Levhartem. Od 3. týdne života, kdy štěňata začínají vidět a chodit, zahajuje kmen proces pečlivého pozorování. Nejzkušenější lovci navštěvují vrch denně, obvykle za úsvitu a za soumraku. Pozorují, která štěňata se krmí jako první, která soupeří o prostor se sourozenci, která reagují na náhlé zvuky, která projevují zvědavost místo strachu, když se přiblíží člověk.
Tato zdánlivě jednoduchá pozorování v sobě nesou desetiletí nashromážděné moudrosti. Hadzabe přesně vědí, co hledat. Štěně, které ucouvne, když uslyší silný hluk, pravděpodobně uteče, až zařve lev. Toto zvíře může být užitečné pro jiné funkce, možná jako společník pro děti nebo starší lidi, ale nikdy nebude loveckým psem. Naopak štěně, které nastraží uši, nakloní hlavu a vykročí směrem ke zvuku, prokazuje potřebný temperament. Zvědavost vítězí nad strachem, průzkum vítězí nad útěkem. To jsou rysy, které Hadzabe hledají již od prvního měsíce života. Jak je možné předpovědět chování dospělého psa pozorováním několika týdenního štěněte? Odpověď spočívá ve zkušenostech nashromážděných stovkami generací. Hadzabe nemají písemné záznamy, ale v kolektivní paměti nesou vzorce chování, které byly testovány a potvrzeny v průběhu tisíců let. Když stařešina řekne, že určité štěně bude dobrým lovcem, tato předpověď nepochází z náhody. Pochází z identických pozorování provedených jeho otcem, jeho dědem, jeho pradědem v nepřerušeném řetězci, který sahá až do pravěku. Stařešinové kmene, muži a ženy, kteří viděli již více než 60 období dešťů, jsou strážci těchto znalostí. Pamatují si konkrétní psy, kteří žili před 40 lety. Pamatují si vlastnosti rodičů a prarodičů onoho štěněte, které je právě teď posuzováno. Tato psí genealogická paměť umožňuje překvapivě přesné předpovědi o potenciálu každého zvířete. Existuje proces, který Hadzabe nazývají čtení štěněte. Zkušený stařešina drží mladé zvíře v rukou, pozoruje jeho oči, cítí napětí jeho svalů, analyzuje, jak reaguje na lidský dotek. Toto vyšetření trvá jen několik minut, ale kondenzuje desetiletí pozorování do rychlé diagnózy. Stařešina pak oznámí své závěry skupině. Tento bude vůdcem smečky, tamten bude výjimečným stopařem, ten další bude nejlépe sloužit jako strážce tábora. Jak často jsou tyto předpovědi správné? Samotní Hadzabe odhadují, že se trefí přibližně v 8 z 10 případů. Je to působivá míra úspěšnosti. Uvážíte-li, že předpovídají chování, které se plně projeví až za více než rok. Kolem 2. měsíce začínají vybraná štěňata doprovázet lovce na krátké expedice. Zatím se lovu neúčastní. Jsou příliš mladá, příliš neskušená, příliš malá, ale kráčejí spolu se skupinou a vstřebávají informace všemi smysly. Cítí pach kořisti. Slyší povely, které lidé dávají dospělým psům. Pozorují, jak se starší zvířata staví, jak reagují na různé situace, jak spolu komunikují prostřednictvím specifického štěkání. Krátké expedice trvají 3 až 4 hodiny. Štěňata ujdou přibližně 8 kilometrů, což stačí k rozvoji fyzické odolnosti, aniž by je to úplně vyčerpalo. Lovci věnují zvláštní pozornost chování mladých během těchto výprav. Některá štěňata projevují nadměrné nadšení, běhají před skupinou a plaší potenciální kořist. Jiná zůstávají pozadu, neschopná udržet tempo. Nejlepší kandidáti si udržují pozici uprostřed skupiny, pozorní, ale ovládaní. Tato fáze pozorování trvá přibližně 4 měsíce. Během tohoto období štěně nedostává žádný formální výcvik v západním smyslu slova. Neexistuje odměňování pamlsky. Neexistuje fyzické trestání. To, co existuje, je úplné ponoření do kultury lovu. Štěně jí to, co jí kmen. Spí tam, kde spí kmen. Probouzí se, když se probouzí kmen. Tato úplná integrace vytváří pouto, které jde daleko za hranici vztahu mezi majitelem a domácím mazlíčkem. Pes se stává členem kmene. Zvažte rozdíl oproti moderním metodám výcviku. Na západě jsou psi cvičeni v sezeních trvajících 15 až 30 minut, několikrát týdně. Dostávají specifické povely, plní úkoly, získávají odměny. Proces je efektivní pro vytvoření poslušných zvířat, která si sednou, lehnou a dají pac. Ale byl by naprosto zbytečný pro vytvoření psa schopného čelit predátorovi, který ho může zabít jediným úderem tlapou. Hadzabe před tisíciletími pochopili, že odvaha se v tréninkových sezeních nenaučí. Odvaha se buduje postupným vystavováním nebezpečí, rozvojem absolutní důvěry ve skupinu
systematickým odstraňováním strachu prostřednictvím obeznámenosti. Pes, který vyrůstal za zvuku lvího řevu v dálce, nepropadá panice, když tento zvuk uslyší zblízka. Pes, který viděl dospělé lovce vracet se vítězně ze setkání s predátory, věří, že vítězství je možné. Mezi 6. a 8. měsícem života se mladí psi účastní svého prvního skutečného lovu. Obvykle jsou počátečním cílem menší kořisti, digdikové, což jsou miniaturní antilopy, vážící pouhých 5 kg a měřící asi 40 cm na výšku, nebo dikobrazy. Jejichž až 30 cm ostny představují značné, ale nikoli smrtelné nebezpečí. Tyto lovy slouží jako praktický výcvik. Pes se učí sledovat stopy, pracovat v koordinaci s ostatními zvířaty, odpovídat na signály lidí, útočit ve správný okamžik a v případě potřeby ustoupit. Dikobrazy jsou při výcviku obzvláště důležití, protože učí zásadní lekci. Ne vždy je nejlepší strategií postup vpřed. Pes, který zaútočí na dikobraza zepředu, dostane ostny do čenichu. Bolest je intenzivní a zapamatovatelná. Po této zkušenosti se zvíře učí obcházet, hledat bezpečnější úhly útoku, respektovat přirozenou obranu. Tato lekce se přímo uplatní, až pes bude čelit větším predátorům. První lovy jsou málokdy úspěšné. Mladý pes dělá chyby. Vyráží příliš brzy a vyplaší kořist, nebo zaváhá v rozhodujícím okamžiku a dovolí zvířeti uniknout. Hadzabe tyto chyby netrestají. Jednoduše pokračují v lovu den za dnem a nechávají zkušenost vykonat svou práci. Pes, který selže 20krát, se naučí víc než pes, který nikdy neměl šanci selhat. Kolem 1. roku života jsou psy, kteří přežili tento intenzivní proces, připraveni čelit větší kořisti. Divokým prasatům, která mohou vážit až 100 kg a mají ostré kly delší než 15 cm, schopné způsobit vážná zranění. Paviánům, kteří žijí ve skupinách až o 80 jedincích a při ohrožení útočí koordinovaně. Hyenám, které soupeří o stejné potravní zdroje a neváhají zabít psy, které potkají osamocené. Každé setkání s těmito druhy přidává vrstvu zkušeností. Pes se učí, že divoká prasata útočí v přímé linii a lze se jim vyhnout bočními pohyby. Učí se, že paviáni jsou nejnebezpečnější, když jsou zahnáni do úzkých a že udržování odstupu je nezbytné. Učí se, že hyeny jsou zbabělé, když čelí skupině, a agresivní, když vycítí početní převahu. Tyto praktické znalosti, které nelze předat konvenčním výcvikem, se hromadí, dokud zvíře není připraveno na závěrečný test. Období mezi 1. a 2. rokem života je kritické. Tehdy dochází k většině psích úmrtí. Mladí psi, příliš sebevědomí po počátečních úspěších, dělají fatální chyby. Někteří podcení rychlost Levharta. Jiní se příliš přiblíží k raněné hyeně. Každá ztráta je kmenem pociťována, ale slouží také jako připomínka pro přeživší psy. Vidí své společníky padnout. Učí se z těchto úmrtí. Kapitola 2. Konfrontace s králi savany. Levharty jsou hadzaby považováni za nejnebezpečnější predátory v regionu. To může překvapit ty, kteří si představují, že lvy, větší a slavnější, by představovali největší hrozbu. Ale lovci z kmene vědí to, co statistiky neukazují. Levharti jsou tiší, levharti jsou trpěliví. Levharti útočí šora, padají na své oběti dříve, než je možná jakákoliv reakce. Dospělý samec levharta váží v průměru 60 kg. Zdá se to málo ve srovnání s 200 kg lva nebo 400 kg buvola. Ale těchto 60 kg je tvořeno téměř výhradně svaly. Čelist levharta může vyvinout tlak přibližně 300 kg na centimetr čtvereční, což stačí k rozdrcení lebky dospělého paviána. Jeho drápy, zahnuté a ostré jako ručně vyráběné nože, mohou rozervat maso buvola. A jeho rychlost je prostě děsivá. Levhart dokáže zrychlit z 0 na 60 km za hodinu za méně než 3 sekundy. To je rychlejší než většina sportovních aut. Jak může 20-kilový pes čelit takovému predátorovi? Odpověď spočívá ve strategii vyvinuté hadzaby v průběhu nesčetných generací. Psi nikdy nečelí levhartům sami.
Pracují ve skupinách po 3 až 5 zvířatech a koordinují své pohyby způsobem, který by ohromil každého vojenského instruktora. Zatímco jeden pes přitahuje pozornost levharta zepředu, ostatní se staví po stranách a zezadu. Predátor, zvyklý být lovcem, se najednou ocitá v obklíčení a zmatku. Cílem není levharta zabít. Psi i ve skupině by jen stěží dokázali skolit šelmu s takovými schopnostmi. Cílem je znehybnit, dezorientovat, unavit. Psi neustále štěkají v rytmu, který zvyšuje psychický tlak na predátora. Postupují a ustupují ve vlnách a nutí levharta se neustále otáčet, aby sledoval četné hrozby. Pokaždé, když se šelma pokusí utéct, narazí na jiného psa, blokujícího jí cestu. Tento smrtící tanec může trvat 15, 20, dokonce i 30 minut. Levhart se i přes svou převahu začíná unavovat. Jeho útoky se stávají pomalejšími, méně přesnými. Právě v tu chvíli vstupují na scénu ličtí lovci. Vyzbrojeni luky a šípy otrávenými mízou z adénia, africké rostliny, jejíž jed ochromuje nervový systém během přibližně 20 minut, využívají hadzabe rozptýlení způsobené psi k výstřelu z krátké vzdálenosti. Představte si úroveň důvěry potřebnou k tomu, aby tento systém fungoval. Ličtí lovci zcela závisí na psech, aby udrželi levharta zaměstnaného. Sekunda psího zaváhání může znamenat fatální útok na nejbližšího člověka. Psi naopak věří, že lidé se objeví v pravý čas, aby lov dokončili. Tato vzájemná důvěra se nebuduje týdny nebo měsíce. Buduje se po celý život společného soužití. Lvy představují jinou výzvu. Jsou větší, silnější, ale také předvídatelnější. Lvy nečíhají v korunách stromů. Lvy loví v otevřeném terénu, obvykle ve skupinách. A lvy, na rozdíl od samotářských levhartů, mohou být zastrašeni, když si uvědomí, že potenciální kořist klade organizovaný odpor. Dospělý lví samec může vážit mezi 180 a 230 kg. Jeho hříva, která vypadá jen jako ozdoba, ve skutečnosti chrání krk před kousnutím během teritoriálních bojů. Jeho drápy měří kolem 8 cm a mohou rozervat maso dospělé zebry. Jeho řev může být slyšet na vzdálenost více než 8 kilometrů. Je to zvíře stvořené k dominanci. Když psi hadzabe narazí na lva, strategie se zcela mění. Místo obklíčení a znehybnění je cílem vytvořit dostatečný hluk, aby šelmu přesvědčili, že útok nestojí za riziko. Psi vytvoří linii a postupují vpřed, štěkajíce v unisonu, čímž vytvářejí zvukovou stěnu, která se rozléhá savanou. Tento hluk přiláká další členy kmene, kteří se připojují s 2metrovými kopími, luky s otrávenými šípy a zapálenými pochodněmi. Všimněte si psychologie za touto taktikou. Lvy jsou predátoři útočící ze zálohy. Preferují nepozornou, izolovanou a zranitelnou kořist. Když narazí na organizovanou skupinu, která jasně detekovala jejich přítomnost a neprojevuje strach, rovnice rizika a odměny se drasticky mění. Lev může boj vyhrát, ale pravděpodobně z něj vyjde zraněný. Zranění znamená potíže s lovem v následujících dnech. Potíže s lovem znamenají hlad. Hlad znamená smrt. Hadzabe neloví lvy často. Neexistuje žádná sláva v zabití zvířete, které neslouží jako potrava, a jehož kůže má pro kmen malý praktický užitek. Ale když se lev stane trvalou hrozbou, opakovaně útočí v loveckých revírech nebo projevuje predátorské chování vůči lidem, kmen zorganizuje výpravu k jeho odstranění. V těchto případech hrají psi klíčovou roli při lokalizaci a v počáteční konfrontaci. Komunikace mezi lidmi a psy během těchto operací je překvapivě sofistikovaná. Hadzabe vyvinuli systém hvízdání a cvakání jazykem, který přenáší specifické povely. Krátké a ostré hvízdnutí znamená okamžitě zastavit. 2 hvízdnutí v řadě znamenají postupovat opatrně. Cvaknutí následované hvízdnutím znamená ustoupit do bezpečné pozice. 3 rychlá hvízdnutí indikují extrémní nebezpečí a příkaz k rozptýlení. Psi na tyto povely reagují okamžitě, dokonce i v situacích extrémního stresu. Tento systém komunikace trval generace, než byl zdokonalen. Hadzabe testovali různé zvuky, různé sekvence, dokud nenašli kombinace,
které by psi dokázali jasně rozlišit i se srdcem bušícím z konfrontace. Výsledkem je funkční jazyk mezi druhy, vyvinutý bez jakýchkoliv formálních znalostí lingvistiky nebo chování zvířat. Ale možná nejpůsobivější aspekt komunikace mezi hadzaby a psy nezahrnuje lidské zvuky. Lovci se naučili interpretovat různé typy štěkání svých psů s pozoruhodnou přesností. Hluboké a rozestupující se štěkání indikuje velkou kořist v dálce, pravděpodobně více než 200 metrů daleko. Ostré a rychlé štěkání znamená bezprostřední nebezpečí, obvykle predátora ve vzdálenosti menší než 50 metrů. Specifická sekvence 3 štěknutí následovaná tichem znamená, že kořist byla zahnána do úzkých a lidé se mohou bezpečně přiblížit. Jak hadzabe učí své psy produkovat toto specifické štěkání? Odpověď je, že je to neučí. Psi tento komunikační systém vyvinuli přirozeně v průběhu generací prostřednictvím výběru zvířat, která nejlépe komunikovala s lidmi. Ti, jejichž štěkání bylo pochopeno, měli při lovech větší úspěch. Větší úspěch znamenal více potravy. Více potravy znamenalo vyšší pravděpodobnost reprodukce. V průběhu tisíců let tento proces vytvořil psí jazyk adaptovaný specificky pro komunikaci s hadzaby. Výcvik k čelení predátorům zahrnuje také budování mimořádné fyzické odolnosti. Psi kmene ujdou v průměru 30 až 40 kilometrů denně během loveckých expedic. Běhají v nerovném terénu pod spalujícím sluncem, které může v poledne přesáhnout 45 stupňů, často s malým množstvím dostupné vody. Jejich těla se těmto podmínkám přizpůsobila způsobem, který by ohromil západní veterináře. Metabolismus těchto zvířat je výrazně efektivnější než u psů domácích, což jim umožňuje udržovat intenzivní aktivitu s menším množstvím zdrojů. Strava psů hadzabe se také radikálně liší od moderní psí výživy. Neexistuje žádné průmyslově zpracované krmivo. Neexistují pevné časy krmení. Psi jedí to, co zbude z lovu. Kosti bohaté na morek, výživné vnitřnosti, kusy masa, které lidé neskonzumovali. Když lov není úspěšný, vydrží 2 nebo 3 dny bez jídla. Tato nepravidelná strava, která by se pro současné standardy chovu zvířat zdála nevhodná, ve skutečnosti kopíruje potravní podmínky, které formovaly evoluci divokých psovitých šelem po miliony let. Štěňata, která přežijí kompletní výcvik a dosáhnou dospělosti jako funkční lovci, představují méně než 40% původního vrhu. Je to míra přežití, která by děsila komerční chovatele. Ale hadzabe nehledají kvantitu, hledají absolutní kvalitu. Jediný výjimečný pes má pro kmen větší cenu než 10 průměrných psů. A co psi, kteří selžou? Ti, kteří projevují nadměrný strach, kteří nereagují na povely, kteří odmítají čelit velké kořisti? Hadzabe je nezavrhují. Tato zvířata nacházejí v komunitě jiné funkce. Někteří se stávají strážci tábora a upozorňují na přiblížení cizinců nebo predátorů během noci. Jiní doprovázejí ženy a děti během sběru a nabízejí ochranu proti jedovatým hadům, jako je mamba černá, a menším zvířatům, která by mohla zaútočit. Toto přidělování funkcí na základě temperamentu prokazuje sofistikované porozumění psí psychologii. Hadzabe uznávají, že ne každý pes byl stvořen k boji s levharty, stejně jako ne každý člověk byl stvořen k lovu. Síla kmene nespočívá v nucení jednotlivců zastávat nevhodné role, ale v nalezení správné pozice pro každého člena, ať už psího nebo lidského. Jizvy vyprávějí příběhy. Veterán lovu u hadzabe obvykle nese stopy po mnoha setkáních s predátory. Škrábance od levhartích drápů na čenichu, stopy po kousnutí hyenou na zadních nohách, roztrhané uši s konfrontací s paviány. Tyto jizvy nejsou vnímány jako vady, jsou to čestné medaile, viditelná svědectví o odvaze a přežití. Lidští lovci zacházejí s psími veterány se zvláštním respektem. Tato zvířata dostávají po úspěšných lovech nejlepší porce masa. Je jim dovoleno spát za chladných nocí blíže k ohništím. Dostávají vodu jako první, když skupina najde pramen. A když si věk konečně vybere svou daň, když nohy už neběhají tak rychle a reflexy už nereagují tak pohotově,
O staré psy se komunita stará až do jejich posledních dnů. Očekávaná délka života psa Hadzabe, který přežije počáteční výcvik, je přibližně 8 až 10 let. Zdá se to málo, ale uvažte podmínky. Tato zvířata pravidelně čelí predátorům. Denně ujdou desítky kilometrů, jedí nepravidelně, nedostávají vakcíny ani veterinární péči. Každý prožitý rok je vítězstvím nad ohromující nepřízní osudu. Během noci přebírají psi jinou, ale stejně životně důležitou funkci. Zatímco kmen spí kolem ohňů, které udržují predátory v dálce, psi zůstávají ve střehu na okrajích tábora. Jejich uši zachycují zvuky, které lidé nedokážou vnímat. Jejich nosy detekují pachy zvířat na stovky metrů daleko. Když se predátor přiblíží příliš blízko, psi začnou v unisonu štěkat a probudí lovce, kteří se okamžitě chopí svých zbraní. Tato noční bdělost zachránila v historii Hadzabe nespočet životů. Ústní záznamy hovoří o levhartech, kteří se pokusili zaútočit na spící děti a byli zastaveni pozornými psy. Hovoří o hyenách, které obklíčily tábory během bouří a byly zahnány koordinovaným hlukem smečky. Psi nespí hluboce jako domácí zvířata. Podřimují na směny, přičemž někteří členové smečky jsou vždy zcela vzhůru. Smrt zkušeného loveckého psa kmen upřímně pociťuje. Neexistují propracované pohřební rituály, ale existuje skutečný smutek. Lovci, kteří měli k danému zvířeti nejblíže, stráví několik dní v tichém rozjímání. Příběhy o činech mrtvého psa se vyprávějí v následujících nocích u ohně. Hadzabe uznávají, že ztratili nejen užitečné zvíře, ale společníka, který po boku lidských lovců nesčetněkrát riskoval život. Co vědí Hadzabe o psech? Na co moderní svět zapomněl? Vědí, že věrnost se nekupuje pamlsky, ale buduje se společnými zážitky. Vědí, že odvaha není nepřítomnost strachu, ale schopnost fungovat navzdory němu. Vědí, že vztah mezi lidmi a psy nemusí být hierarchický, kde jeden dominuje nad druhým, ale může to být upřímné partnerství mezi různými druhy spojenými vzájemnou potřebou. Dnes, zatímco moderní svět debatuje o metodách výcviku a blahu zvířat, Hadzabe pokračují v tom, co dělali vždy. Jejich psy neznají průmyslové pamlsky ani gumové hračky. Znají pach nebezpečí, znají řev, při kterém se třese země. A přesto zůstávají. To, co tento kmen učí, není v příručkách k výcviku. Je to ve vztahu vybudovaném absolutní nutností, v důvěře, která se rodí, když dva druhy závisí jeden na druhém, aby přežili další den. Hadzabe nevychovávají odvážné psy. Odhalují odvahu, která již v každém zvířeti existuje a čeká na své probuzení. Možná tajemství nespočívá v metodě, možná spočívá v účelu. Když pes ví, proč musí bojovat, bojuje.